Standova kronika říká. A pak už přišel 3. březen. Hanka Dušková šla dřív z práce, nejprve přijel Mirek, pak přišli v rychlém sledu Honza, Jirka a Standa a potom přišli i Naďa, Jana a Jirka Křenu a tak jsme byli všichni a mohli jsme si ještě odpoledne krátce zahrát. Po večeři jsme odjeli do Malostranské besedy. Hlediště se postupně zaplňovalo, přicházeli i naši rodiče, příbuzní, příznivci průvanů a kamarádi. Do soutěže jsme byli vylosováni jako druzí. Na začátku vystoupila skupina Jitro Praha, organizátor Jizerské noty, která byla vítězem minulého základního kola. Ale Jitru se tentokrát vystoupení příliš nepodařilo a tak byla Káča dost zklamaná. A potom už jsme na slavná prkna Malostranské besedy na písních dlouhých cest nastoupili my, průvan. Konferenciér nás poměrně hezky uvedl, k písničce Vstávej byl Jirka Křenu vyzván, aby se všem ukázal, vždyť Vstávej vlastně patří Jirkovi. Mirek odpočítal a začali jsme. A začali jsme bohužel trochu nešťastně. První tón, který vyloudila Standova a 12 strunka, všechny poněkud zaskočil. Zkrátka chybička se vloudí. Ale dál už se nám dařilo, obzvláště Mirek byl na jevišti výborný. Hrálo se Z města ven a Vláček. A tak jsme sklidili úspěch a byli jsme dokonce vytleskáni znovu na scénu. Po nás zahrála skupina Čas a zahrála perfektní folk. Na závěr se líbily také Rivalové, třeba že všechny jejich country písničky byly převzaté. O přestávce proběhlo hlasování diváků a všichni naši na nás pomrkávali, že nám dali svoje hlasy. Po přestávce vystoupila jako host skupina Duha. Duha se obecenstvu líbila a při jejím vystoupení byly sčítány hlasy. A potom přišlo vyhlášení soutěže. Na 4. místě skončilo Jitro, na 3. Rivalové, na 2. Čas a první byl Průvan. A to z 207 hlasy, což prý Malostranská beseda ještě neviděla. Jako přídavek jsme zahrávali Mirkovo snění. A tak jsme vyhráli. Máme věrné příznivce, ale v koutku duše jsme všichni cítili, že by bylo spravedlivější, kdybychom skončili jako druzí. Ale taková už je tato soutěž. Postoupili jsme do semifinále 31. března a zároveň do dalšího kola, to je na příští čtvrtek. A je teď na nás, jak příště obstojíme. A to příště přišlo ve čtvrtek 10. března, kdy proběhlo naše druhé vystoupení v Malostranské besedě. Ale bohužel nám nepřijeli Jana a Naďa a tak jsme museli vystoupit v oslabené sestavě a měli jsme z toho trochu strach.
Bylo třeba navíc počítat s výrazně menším počtem našich příznivců mezi diváky vzhledem k nedostatku lístků, ale v hledišti se však objevila nakonec skupina Chotěbořáků, kteří pracovali v Praze. Představení uváděl pan Langer a na scénu jsme šli jako první. Byli jsme až snad na Mirka klidnější než minule, a tak naše vstávej prý bylo dokonce lepší než před týdnem. Dál jsme hráli trampské lidičky. Asi nejvíce z našeho vystoupení líbila závěrečná písnička Šlapání. Honza jí zvládnul na jedničku. Měli jsme poměrně velký potlesk a to bylo dobré. Zanechali jsme dobrý dojem. Po nás vystoupila dívčí skupina Country Paletky s hezkou písničkou Mexiko a dále Šmitec podporován početnou skupinou fanoušků. Na závěr zahrál Čas, písničky pro nás známé z minulého týdne, ale tentokrát jim to tolik nesedlo. A jak to dopadlo? Poslední C paletky, třetí Čas, druhé místo Průvanu a první Šmitec. Z druhého místa jsme měli velikou radost. Malostranská beseda na nás asi dlouho nezapomene. Vždyť jsme zase postoupili. A tak zase za týden. Po třetí. Naše třetí vystoupení v Malostranské besedě se konalo 17. března. Na tento večer jsme předem nezajistili ani jediný lístek a těsně před začátkem představení jsme nakonec čtyři měli. Pro maminku Duškovou a Janu, Renatu a jednoho kamaráda. Přišli nás podpořit ještě rodiče Hany, ale bez možnosti hlasování. Tentokrát nám však přijela Naďa a tak jsme na tom byli lépe než před týdnem. Na vystoupení jsme vybrali písničky Kamarádi, Vláček a Končí. Soutěž zahajoval z minulého kola vítězný Šmitec a velmi dobře. Potom vystoupili Psouni a třetí Sekvoj, která byla už ve finále Porty a my ji známe ze Svojšic. A na závěr Průvan. Vystoupení se nám povedlo, i když nějaká ta chybička se nám vždycky ještě vloudí. Jako host večera vystoupila skupina Pakatel, to byl takový zvláštní druh country. A potom už pan Langer vyhlásil výsledky diváckého hlasování, ze kterých jsme měli velkou radost, protože jsme obsadili v silné konkurenci třetí místo. Tak tedy čtvrtí Psouni, třetí Průvan, na druhém místě Šmitec a vítězem večera se podle očekávání stala Sekvoj. A která z našich písniček byla tentokrát nejúspěšnější? Končí. Ze všech 69 námi získaných hlasů si připsala víc než polovinu. A opět Praha, čtvrtek 31. března a před námi semifinále Písně dlouhých cest. Sešli jsme se v plné sestavě a to byl dobrý začátek. Do soutěžního večera jsme vybrali stejné písničky jako před 5 dny na Portě. Vstávej, Váhání a Končí. Byli jsme vylosováni jako poslední soutěžící skupina, ale nakonec Káče Zítra těsně před vystoupením spadla basa, zbořila se jí kobyla a my jsme narychlo nastoupili jako třetí. Večer uváděl Vaby Rivola a porotu tvořili Ota Kmínek, Ušoun, pracovník kulturního střediska a Vaby Rivola. Sál Malostranské besedy byl tentokrát přeplněný diváky. Na naše vystoupení se přijeli podívat z Chotěboře také rodiče Křenovi a maminka Stehnová. Písničky jsme zahráli s chutí, i když ku podivu volnějším tempem a možná jsme nedosáhli úrovně z vystoupení v Chrudimi na Portě. Ale za to jsme byli všichni na jevišti klidnější a živější a Mirek byl svým elánem úplná jednička. Byli jsme znovu vytleskáni na scénu a to bylo prima. Po představení jako host vystoupila skupina Asonance se svými úpravami tradicionálu. A jak soutěž dopadla? Vítězem diváckého hlasování a postupujícím do finále se stal Šmitec se 129 hlasy. Na druhém místě s rozdílem jediného hlasu se umístil Průvan se 128 hlasy. Na třetím místě opět s rozdílem jediného hlasu skončila Sekvoj a na čtvrtém místě s rozdílem dalších dvou hlasů bylo Jitro. Tak vyrovnané divácké hlasování Malostranská beseda už dávno nepamatuje. Porota vybrala jako postupující skupinu Sekvoj. Na závěr večera zahrál divákům Šmitec, ale svým přídavkem se nemoc šťastně trefil do vkusu diváků, protože zahrál parodii na písničku Zlaté střevíčky.
Po skončení večera jsme pobesedovali se členy poroty, s Ušounem a Otou Kmínkem o našem vystoupení. Porotě se asi v celku naše písničky líbily. I celkový dojem z vystoupení kapely. Hlavně Mirek se líbil. Ale měla taky dost a někdy i tvrdých připomínek k naší technice, a to především ke zpěvu a stavbě více hlasu. Ale takováhle konkrétní, dobře mírněná kritika je pro každou skupinu dobrá. Navíc nám Ota Kmínek nabídl i pomoc. Pokud budeme chtít a zavoláme, pozval by nás na zkoušku a poradil by nám s aranžováním některých našich písniček. To se nejvíc pozná vždycky, když se něco ztratí. Co jsi mohl kdysi mít, najednou už není. A doufá zbytečně, že se na tom